no. Ne, tam až potom půjdeme ven, no, to víš, jo. Teďka musíme pracovat ještě, potom půjdeme, Berti. No, potom půjdeme na procházku, jo, to víš, jo, no jo, půjdeme. To víš, že půjdeme, jestli tu tam přesev, aby se tě tam srovnal ty povaly. Jo, to víš, jo, no, půjdeme, jo, půjdeme, to víš, jo.